Dobrý den i za mě, děkuji moc, že jste přišli. My tuhle tu zábavu pořádáme už někdy od roku 2008, takže už je to, myslím, osmý roční, co dělám ITčko, takže bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že pořád ještě chodíte. Letos jsme zvolili trošku opačný formát než loni, to znamená, oni jsme měli jednodenní konferenci nejdřív a na podzim dvoudenní. Hlavně důvod byl, že tehdy jsme v podstatě startovali Turis Omnia a měli jsme tam poměrně víc témat. Teď, jak Turis Omnia má zpoždění, tak se spíš snažíme o ní mluvit méně, takže, ale nebojte, i na ní dojde. Dnešek jsme vyhradili takovým třem velkým tématům. Samozřejmě jsme společnost, která se živí DNSkem, takže první máme o DNSku. Myslím, že jsou tam docela takové zajímavé věci. A ten druhý blok se týká spíše internetových identit. Určitě budeme mluvit o moje ID, ale samozřejmě už mnohem šířeji. Určitě budeme mluvit o eIDASu, o nějakých evropských záležitostech. No a ten poslední blok začne něčím, co teďkon, řekněme, čím jsme žili poměrně intenzivně, a to bylo hlavně protestem proti blokování internetu v rámci zákona o hazardu. Asi už víte, jak to dopadlo, nicméně máme tam nějaké zhnutí, jak ta iniciativa vypadala a jak to bude vypadat dál. No a potom máme věci, které s tím blokováním souvisí, to znamená monitoring sítě, ochrana před DDoS útoky a úplně poslední přednáška, na to já se velice těším, protože to byla taková uklidňující, to je o pražské potrubní poště. Nevím, jestli vůbec víte, že něco takového tady existuje, nebo jestli jste o něčem takovém slyšeli. Já se přiznám, že já obvykle si to úvodní slovo moc nepřipravuju. Já to vždycky dělám tak, že se budu dělat do novin, ono se vždycky něco stane, něco obvykle hrozného. Myslím, že jednou už jsme tady měli, když jsme tady byli na Praze 6, tak nebyla pitná voda. Posledně, když jsme měli ITčko, tak byly útoky v Paříži, takže to se špatně navazovalo. A dneska jsem si přečet noviny, ono se v zásadě nic moc zvláštního nestalo. Myslím, že jsem zahlíd, že Anonymous blokovali Senát.cz, čehož si myslím vůbec nikdo nevšiml, takže to asi není téma dne. Takže jediné, co se vlastně z mého pohledu stalo teď asi v mém okolí nejhroznějšího, krom toho ošklivého zákona, je, že tam kolega Zdeněk Bruna se dokázal parádně vylepšit na kole. Takže já bych už ho tím takhle zvolna chtěl pozvat na pódium. On si zlomil klíční kost ve čtvrtek, ale přesto je statečný a má dneska dvě přednášky. Takže jestli dovolíte, pomozte mi mu se dostat do toho vyprávění a hodně mu zatleskejte za tu obrovskou odvahu.